že nám ji nenesete k snídani. Ne, tušil jsem, že máte něco lepšího. Dáme si to na to. Nebejte to. Klidně si udělejte vlastní. V lednici je ještě těsto. No, já už budu muset běžet. Tak na to jsem moc línej, ale ty šlehačky tě zbavím, když jsi měl ten infarkt. Neštli mě, já jsem žádný infarkt neměl. No, neměl, ale EKG by si měl nechat natočit. No, proč si myslíš, že jsem stal tak brzo ráno? Jenom proto, abych ti udělal radost. A ty mě přestaň užírat. Tak to tě chválím, ale a hned mi zavolej, jo? Mě taky, já chci znát výsledky, rozumíš? Ale poperte se na tady. Já, nachle. Panečku s jahůdkou to máš. Ty by si měl kolabovat častěji.